Společnost Letmo si zakládá na celoživotním partnerství s klientem, proto jsme všechnu naši aktivitu věnovali do těch jednotlivých aspektů života vozíčkářů, nejenom do těch produktů, které jsme schopni přinést na trh, ale také k tomu, jak se aktivovat, jak se motivovat, vůbec chtít něco se svým životem dělat, nebo ho změnit, nebo ho vrátit do původních kolejí, jak to zvládnout přes ty různé edukační programy, samozřejmě potom to produktově naplnit a potom samozřejmě být partnerem i v té servisní rovině, anebo v té době, kdy ten klient používá tu pomůcku.